Strana 8, cvičení 3, přečteme si zadání. Zopakujte si násobky čísel 1 až 10 tam a zpět. Poté na číselné ose vyhledejte násobky daných čísel. No tak, zopakovat si násobky čísel 1 až 10, to si umíte zopakovat sami. Tam, no, chtěl bych slyšet to zpět. To je docela náročné, hlavně u násobilky 6, 7, 8 a 9. No, zkuste to. Poté na číselné ose vyhledejte násobky daných čísel. Já se tady dívám na tu osu 35, další dílek je 36, takže já si nejdříve pojmenuji tady ty delší, takže to je... Tady je na číselné ose 30 a tohle by měla být 20. Tak a teď budu měnit jednotlivé barvičky a budu vyhledávat násobky 4. Takže to si pamatuj, že násobek 4 je 20. Hnedka si to zapíši a jedeme dál. 24, 24, 28. Už mě napovídáte 32. 36. 40 už tady není. 7, 8, 9. To by bylo tady, takže to už se mně sem nevejde. Fajn. Tak a já si vyměním barvu za modrou a jdeme na násobky 5. Takže opět 20, ale jo, zapsat 20, 25, 30. A 35. Více sem nevejde. Tak, další, už si promýšlejte. Násobky 6. No, 6, 12, 18, 24, že jo. Hm? Takže 24 jsem si musel taky říct. Teďka další násobek je 30. A ještě se sem vejde, jo, 36. 36. Tak další barvička. Fialová. Ta je pro násobky sedmi. 21. 21. Dál. 28. Uhum. A další. Napovídáte. 35. 42 už se sem nevejde na tenhle ten kousíček. Tak a už se blížíme další 8.

v násobilce tady 36, no a 10, tak to je jednoduché, tak to si vemu tady třeba tu šedou, to je 20 a 30, 20, 30, tak výborně. Takže teďka si se podíváme na řešení, to máme správně, to taky, taky, taky. Taky, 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 výborně. Tak, a tohle si zkuste sami. Takže, tuška papír, pojmenujte si, které desítky jsou tady, no a vyhledejte násobky 5, 6, 7, 8 a 10. 5 až 10. Tak, vypněte video, přerušte video a za chvíli ukážu výsledek. Tak, hledali jste násobky 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A já jsem slíbil řešení, takže násobky 5, 30, 35, 40, 45 máte. Na této ose byly násobky 6, 30, 36, 42, 48, násobky 7, 35, 42, 49. Můžete se dívat jenom na svůj papír, já vám to budu říkat. Násobky 8, 32, 40, 48 a násobky 93645 a desíti 30 40. máte bezvadný. Tak tady je ale v tomhle cvičení daleko více úloh. Takže ty si můžete udělat také, no a zkontrolovat je můžete. Třeba se spolužáky